To je jednoduchý program, který si zapneš a pak už jenom čekáš na to tlačítečko, kdy ho zapneš, vypneš. Toho videa akorát si tam nastavíš, jo. Toho videa si nastavíš zvuk, kudy to má nahrávat. To tam jako není. Hele, je tam zkratka na pauzu, to je dobrý, to si dám, tyjo. Zobrazit kurzor myši, to si dám taky. No a já jsem si tam místo nějakého AVI nastavil MPG 4, takže to je jako MP4. Zkouším, hele, kvalita 80, si dám 100. Těch 10 minut udělá 1,3 giga. A na YouTube se to nahrává, nevím, 15 minut. Teď jsem zkusil zvednout trošku kvalitu. A můžeš nahrávat i v okno, jakože nějaký výřez, třeba obrazovky, teď ve Windows to dělám a zkouším. A nebo jako celou ve hře. No, ukládá se to normálně C, user, PC, download, teda dokument bandicam. Je to fakt jednoduchý program, který je neskutečně jednoduchý. So the quest how to get to the abyss. Like tady jsem